Dobrý den, vítám tady Martinu Koukovou, specialistku na komunikaci a personalistiku. Dobrý den. Já bych vám chtěl položit pár krátkých otázek. První z nich bude, jaké jsou základy efektivní komunikace? Základy efektivní komunikace spočívá v několika bodech. Jedním z nich je nepoužívání přídavných jmen, zbytečných. Pak je to vynechání spojky ale, nepoužívání záporných otázek a v neposlední řadě také vynechání podmiňovacích způsobů. Když jste mluvila o přídavných jménech, jaké přídavné jména mezi to třeba patří? Tak třeba takové ty úplně nejzákladnější, všeobecné, jako je dobrý, zajímavý nebo krásný, protože pod tím si všichni představíme něco úplně jiného. S jakýma chybama se nejčastěji setkáváte? Setkávám se právě s nadužíváním tady těch už zmíněných nebo bodů, kdy lidé používají zbytečně moc přídavných jmén a přitom vlastně nesdělují žádné základní konkrétní informace. Napadají vás nějaké důsledky, které vlastně nedodržování těchto pravidel můžou mít? Určitě. Jedním z těch důsledků je to, že se vlastně nedomluvíte s tím, s kým potřebujete a nedomluví se ani ten, kdo se potřebuje domluvit s vámi. Napadají vás nějaké konkrétní pomůcky, díky kterým bychom se mohli naučit komunikovat efektivněji, rychleji? Určitě. Já myslím, že v dnešní době internetu můžeme najít spoustu zdrojů, ať už třeba na YouTube, nebo i různých článků a návodů. A samozřejmě se můžeme obrátit i na klasickou literaturu, protože v knihkupectví najdeme spoustu příruček o tom, jak se naučit efektivně komunikovat. A co osobně pomohlo vám? Mně nejvíc pomohla praxe. Komunikace s lidmi z celého světa. Dobře, tak děkuju. Prosím.